Vážně? Já s tebou nemluvím, jsem na tebe naštvaná. No ne, vážně? Tuhle věc sežeru. Chutná po květinách. Tak jo, vemte na vědomí, že tahle věc je odteď vlk. Chci to naučit chodit v kruzích, jo. Než se uloží. Jo, jo. Tohle vyučuju nejradši. Popadni to dítě a pryč! Asi se ptáte, jak se čáp, dívka a dítě ocitli v této situaci. Dovolte mi ten příběh vyprávět od začátku. Juniore, víš, proč jsem si nechal postavit skleněnou kancelář, i když ptáci sklo nevidí? Ne, to nevím. Skvělý nápad. Končím s dětmi a budu dělat zásilkovou službu. Nový telefon! Jo, paráda. V pondělí to bude všechno tvoje, pokud nepřijde nějaký průšvih. Sirotku tulip? Juniore, stačí jen tulip, sirotku bolí u srdce. Je to pecev, jemu a kuře, neumí lítat. Pomáhá nám splnit si sny. Tohle bude skvělé, kluci! Tulip? Co to je? To je dítě. Čápy už děti nenosí. Když tohle dítě najde svou rodinu, tak možná já najdu tu svou. Najdeš svou rodinu. Myslíš? Určitě. To je senzační, my přinášíme dítě. Jestli tohle praskne, tak je se mnou konec. Prášek. Dětský prášek. Viděli jste rudovlasou dámu a čápa? Nevím, o čem to mluvíš. Viděl jsem dvojici, která odpovídá popisu. Teda s tebou kamarádit nebudu. Škoda, a já myslel, že jo. To chcete zničit celou střechu? Musíme ten komín trikově nahradit, až čápy přinesou mého bratra. Co to říkal? S tátou je legrace, s mámou já ne. To slyšel. I s mámou je legrace. Polož to dítě. Zamilovaný. Jo, to jsem. A co ty? Jo, já taky. Tak jo.